Jsem rád, že jste si jedno z témat pro frontendisty vybrali i přístupnost a já bych vám o ní rád teďka během těch 20 minut, co mám k dispozici, něco opravdu málo řekl, protože toho času není moc, ale jak už říkal Michal, když budete mít dotazy, tak buď potom, anebo někdy jindy se o tom můžeme pobavit klidně trošku hlouběji. Tak co je to přístupnost a proč se vůbec o ní bavit? Přístupnost je něco, co je tady především pro lidi. Nejsou to žádné metodiky, nejsou to žádné zákonné nařízení, když ty samozřejmě existují, ale primární motivací, proč byste se měli zabývat přístupností a proč přístupnost vůbec vznikla, tak jsou lidé se zdravotním postižením. Lidé, kteří špatně vidí, špatně slyší, mají nějaké problémy třeba s hybností prstů nebo rukou obecně a těm je potřeba nějakým způsobem pomoct, protože pokud uděláme přístupný web, tak takový člověk potom může ten web nějakým způsobem používat a dostat se na něm k informacím, které potřebuje. Pravdou je, že dneska pro celou řadu uživatelů se zdravotním postižením je web primárním zdrojem pro získávání informací a pro konzumaci služeb. Dneska není nic neobvyklého, když nevědomý člověk opravdu s webem vstává, s webem žije a s webem ulehá nebo s internetem, protože tam může využívat celou řadu služeb přes nákupy, přes, já nevím, vyhledávání spojů jízdních řádů, přes spravování svého bankovního konta a podobně. A co je důležité, může tyto věci dělat samostatně, což ještě opravdu před třeba 10 lety vůbec nebylo možné. Takže toto je primární motivace a primární důvod, proč bychom se měli přístupností zabývat. Tady ti lidé používají nejrůznější pomůcky, odborně se jim říká asistivní technologie, pomocí kterých mohou s tím webem pracovat. Může to být jak software, tak hardware. Třeba takto vypadá brailský displej pro nevidomé, kteří vlastně mohou na něm číst informace, které jsou zobrazené na webové stránce. Takže pokud ten váš web je dobře přístupný, tak třeba i člověk, který ho vůbec nemůže vidět, tak s ním může pracovat. A proč jsem tady mezi vámi? Je to, že tady ty asistivní technologie se společně s dobrým kódem mají velmi rády a pokud je tady ta podmínka toho, že ten kód je kvalitní, splněná, tak ty asistivní technologie potom mohou tomu svému uživateli nabízet celou řadu informací z té webové stránky a to nejenom na úrovni prostého textu, ale mohou mu je nabízet strukturovaně. To znamená, on se k těm informacím může potom dostat velmi snadno a velmi, velmi pohodlně, protože ten web má hlavu a patu a nějakým způsobem je logicky strukturovaný. Co je dobré vědět, je to, že přístupnost není černobílá, že opravdu tady nemáme stav, kdy nějaký web je přístupný nebo není přístupný, byť se to pro zjednodušení dost často používá. To znamená, neřešíme tady opravdu jenom jedničku a nulu, nějaké dva stavy, ale přístupnost je nějaká taková šedá zóna, takové stupně šedi, mezi kterými si můžeme různě vybírat a různě hledat svoje řešení a aplikovat to, co už třeba umíme a to, co chceme na tom svém webu mít zpřístupněné, s tím, že třeba k některým věcem se dostaneme později, až na ně během vývoje přijde řada, přijde čas. To, co bych vám tady dneska rád představil, tak je metodika, která má takovýto trošku složitý název, jmenuje se VyAria. Je tady někdo, kdo už ji zná, nebo kdo už s ní dokonce pracuje? 1, 2, 3, 4, 5, tak to jsem tady dobře. Ta zkratka znamená Accessible Rich Internet Applications a není to vlastně nic jiného než metodika, pomocí které můžeme náš kód vylepšit tak, aby byl dobře přístupný. Ta metodika pochází z dílny konzorcia V3C, už je dneska ve stádiu doporučení, takže je možné se jim řídit, dokonce už je tady, už se připravuje verze 1.1, takže je to opravdu věc, která je dneska velmi živá a poměrně dobře se s ní pracuje. Ta metodika přináší role, stavy a vlastnosti, pomocí kterých my můžeme ten náš web nějakým způsobem vylepšovat.
Nemusíte se toho nějak bát, protože celá ta aria je o tom, že vlastně vy do svého kódu doplňujete jenom nějaké jednoduché, dobré značkování, kterým říkáte a to, k čemu ten daný prvek slouží, už na úrovni kódu, aby s ním potom ty asistivní technologie mohly dobře pracovat. Proč ji používat? Jsou tři takové zásadní a základní velké oblasti. Tou první jsou slabá místa v HTML. Řadu věcí dneska pomocí HTML nelze ošetřit z hlediska přístupnosti dobře. Pak jsou to dynamické změny obsahu, to znamená, pokud vyvíjíte nějakou rozsáhlou webovou aplikaci, tak i tady vám může ta Vy Aria pomoct v tom ji udělat lépe přístupnou. Tudíž je to jakýsi takový most mezi tím, co tady dlouhé roky bylo, co tady fungovalo nějakým způsobem a překlenuje ty nedostatky, než tady budeme mít dostatečně robustní specifikace a dostatečně robustní řešení na straně prohlížečů, na straně asistivních technologií a dalších věcí, které nebudou potřebovat tímto způsobem už vylepšovat, protože tady ty všechny věci budou mít v sobě. Nemusíte se toho používání Vy Aria nějak bát, protože ta její podpora je dneska na velmi slušné úrovni, už jak na úrovni prohlížečů, tak na úrovni těch asistivních technologií. Dokonce i některé už dneska běžně používané věci při vývoji, jako je třeba jQuery, tak už tady ty věci má v sobě implementované. Najdete to dneska, budu o tom ještě mluvit, když se nainstalujete WordPress a použijete výchozí WordPressí šablonu, tak spousta věcí z Vy Aria už je v ní automaticky použita, takže té práce na vás už potom třeba moc nezbývá, pokud to šablonu nějak upravujete a podobně. Takže jsou to opravdu věci, které už dneska fungují a které běžně v praxi potkáte. Co se týká HTML 5, tak tam je to s tou přístupností o něco horší na straně prohlížečů, na straně asistivních technologií, takže já tady budu dneska spíš mluvit o té specifikaci Vy Aria, která má tu podporu dneska mnohem lepší než z hlediska přístupnosti, než ty elementy z HTML 5. Skvělá věc je, že pokud to, o čem tady budu dneska povídat, použijete, tak tím v podstatě nic nemůžete pokazit. Je to prostě něco, čím vy ten kód vylepšíte pro lidi, kteří to potřebují a ti ostatní v podstatě vůbec nebudou vědět o tom, že něco takového se v tom kódu nachází, protože to prostě nepotřebují. Ta Vy Aria řeší strašnou spoustu věcí. My si tady vzhledem k času ukážeme jenom několik. Tou první je přístupnost z klávesnice, kdy tady toto je úplně ta nejdůležitější, opravdu jako základní věc a je skvělé, že nástroj, který potřebujete k otestování přístupnosti z klávesnice, máme každý doma, takže nemusíte si pořizovat drahé asistivní technologie za desítky tisíc, ale stačí, když si vezmete tu klávesnici za pár stovek, která před váma leží na stole. A vyzkoušíte si, jak se dá váš web ovládat z klávesnice. To, proč o tom mluvím, je ten důvod, že v HTML 4 mohli získat fokus klávesnice pouze následující prvky. A pokud se dneska podíváte na web a vyzkoušíte si projít nějakou webovou aplikaci z klávesnice, tak velmi pravděpodobně zjistíte, že se na řadu prvků z té klávesnice nedostanete. A tady je právě první místo, kde můžete tu metodiku Vy Aria uplatnit a můžete vlastně ty prvky, které chcete, aby byly fokusovatelné, aby se na ně uživatel mohl dostat z klávesnice a nebyly ovladatelné jenom myší, tak abyste tu přístupnost klávesnice zajistili. Dělá se to tím, že můžete tomu prvku definovat tab index buď rovný 0, větší než 0 nebo menší než 0. Pokud je rovný 0, tak ten prvek se zařadí do tab orderu s tím, že bude sledovat vlastně tok toho dokumentu. Pokud nastavíte tab index větší než 0, tak podle toho, jaké je tam číslo, tak potom v takovém pořadí se budou ty prvky procházet. To znamená, když ten formulář budete mít třeba někde dolů v kódu a přiřadíte editačnímu poli tab index rovná se 1, tak to bude vlastně první prvek, na který se tabulátorem dostanu. To se spíš dělat teda nedoporučuje z různých důvodů. A pokud definujete tab index menší než 0,
tak ten prvek je možné fokusovat, ale není zařazený v taporodru, což užijete třeba v případě, kdy máte nějaké rozbalovací meníčko, chcete, aby se uživatel dostal i na ty položky, které jsou přístupné až po rozbalení, ale nechcete, aby si to menu procházel vlastně položku po položce už ve chvíli, kdy jde tabulátorem. To znamená, v takovém případě se používá ta třetí možnost. To testování je velmi snadné, stačí si projít ten svůj web z klávesnice a obsloužit každý prvek, na který se dostanete z klávesnice. Pokud to funguje, tak je to super, pokud ne, tak je potřeba to nějakým způsobem ošetřit. Další důležitá oblast z hlediska přístupnosti je struktura obsahu, struktura té stránky, kdy se doposud poměrně hojně používají nadpisy. Ty mají spoustu výhod, počínají tím, že uživatelé jsou na to zvyklí, až po to, že už je to technika, která je poměrně zažitá, takže najít dneska webovou stránku bez nadpisů je docela kumšt, byť se takové jako občas se dají objevit, ale jako už to není jako tak, jak to bývalo třeba před 10 lety. Těm uživatelům s handicapem ty nadpisy slouží k tomu, že oni si díky nim mohou vytvořit poměrně dobrou představu o tom, jak ta stránka je strukturovaná a co na té stránce se vlastně nachází a přesunout se rychle na tu část stránky, na to místo, které je pro ně důležité. Takže pokud já mám takovouto stránku, na kterou se podívám, tak vizuálně rozpoznám ty nadpisy podle toho, že jsou třeba větší, barevně zvýrazněné, podbarvené a podobně. Pokud se na tu stránku podívá někdo, kdo nevidí, nebo pracuje s ním někdo, kdo nevidí, tak si může vytáhnout takovýto seznam nadpisů a projít si vlastně jenom ten seznam nadpisů a dostat se potom rychle právě tam. Díky tomu, že to má takhle jako jednoduše po ruce, tak díky tam, kam potřebuje, dostat se tam, kam potřebuje poměrně rychle. Dá se dotestovat pomocí různých rozšíření pro prohlížeče. Já tady doporučuji, nebo sám používám Web Developer Toolbar pro Firefox, který tady všechny tyhle ty věci umí a umí s nimi pracovat. Případně je takové rozšíření Headings Map, které je taky pro Firefox a umí jenom ty nadpisy, nic jiného, ale dá se také použít a pro testování těch nadpisů bohatě stačí. Tak, velkým problémem u těch nadpisů je to, že pomocí nadpisu můžete vyznačit jenom bod, jenom jeden bod na stránce a uživatel vlastně tak sice ví, kde začíná ten blok, ale už neví, kde končí. A tady zase nastupuje ta metodika YArea, která nabízí řešení, kdy mohu vyznačovat celé ty bloky. To znamená, můžu říct nejenom, že tady je začátek hlavního obsahu stránky, ale můžu říct, že celý tento blok je hlavní obsah stránky. V praxi to potom může vypadat nějak takto. Používá se proto řešení, kdy já si vlastně do kódu doplním nějakou roli, to znamená tomu divu nebo tomu seznamu nebo té části stránky, která mi slouží jako menu, jako navigace, tak definuju tady tuto roli, čímž říkám, že tady toto není jenom tak obyčejný div číslo 159, který se na té stránce nachází, ale že ten div je důležitý, protože se v něm nachází navigace. A ta asistivní technologie s tím umí pracovat a umí si z toho tuto informaci vytáhnout a říct tomu uživateli, že tohle je navigace. Další, nebo důležité je také vědět, že tady tyto role jsou standardizované, to znamená, pokud já to použiju ve všech svých projektech, které během roku udělám, tak je to dobré i pro uživatele v tom, že on, když tady s těmi oblastmi stránky bude pracovat, tak vlastně na všech webech, na které narazí, tak se to bude jmenovat stejně. Navigace bude vždycky navigace, tak jak to bylo tady. Hlavní obsah bude vždycky hlavní obsah, další obsah bude další obsah, záhlaví, zápátí atd. To znamená, nemusím přemýšlet, jestli tenhle ten vývojář nazývá navigaci menu, tenhle ten nazývá hlavní menu, tenhle ten nazývá hlavní navigace a podobně. Takže to je další výhoda zjednodušení pro uživatele. Dá se to potom i různě šperkovat, tady těch rolí a vlastností je tam celá řada, ono jich je několik desítek, takže opravdu jako nebudu vám tím teďka plést hlavu. To fakt nedává smysl, ale jsou tam třeba i takové věci, když budete mít dva bloky s navigací, tak, že je můžete takhle jednoduše potom odlišit. Nebo
takovou tu technikou. Těch postupů je tam celá řada. Jak jsem říkal, přístupnost není černobílá, takže jestli se vám líbí předchozí nebo toto řešení, je to zcela na vás a na vašem způsobu práce. A je tam i spousta dalších věcí. Můžu třeba pomocí VyArea jednoduše říkat u formulářů, které prvky jsou povinné, jednoduše tím, že tam dopíšu nějakou takovouto vlastnost. Nebo pokud potřebuju vymazat určitou část stránky, tak aby na ně ta asistivní technologie nenahlížela v tom duchu, v jakém ta značka primárně slouží, tak zase můžu použít něco takovéhoto. Příklad třeba na úvodní stránce Facebooku se to používá. Takový typický příklad je kombinace tabulky a formuláře, kdy mám formulář v tabulce a já nechci, aby mi ta čtečka hlásila, že jsem v tabulce, protože to toho uživatele plete, takže já té tabulce nastavím role rovná se presentation a ta čtečka o té tabulce vlastně neví, ji ignoruje a pracuje jenom s těmi formulářovými prvky, které jsou v ní. A nebo je také role rovná se accessible, kdy to nastavím celé stránce, tak ta stránka se potom stane celá přístupnou. Kecám, nic takového bohužel neexistuje. Ale bylo by to super. Takže to bylo opravdu jenom takový stručný exkurs a stručná motivace k tomu, proč tu metodiku používat. Existuje k tomu spousta materiálu na webu, ať už přímo z dílny konzorcia V3C nebo různých článků, najdete opravdu spoustu. Existují k tomu i nějaké návody, jako tady ten using VyArea in HTML, kde je to prostě jako poměrně rozsáhlý dokument, vyšperkovaný spoustou příkladů, takže pokud vás to zajímá do hloubky, tak asi doporučuji začít tady, spíš než čtením té jako složité specifikace. A to by bylo všechno. Je dobré vědět, že ta VyArea neřeší všechno. Neřeší všechny problémy a bohužel se dneska už jako dost často zneužívá v tom, že si někdo má prostě špatně přístupný web a myslí si, že když tam teda jako nacpil spoustu tady těch ARIA prvků, takže to tím vyřeší, nevyřeší. Jako je to, jako kdybyste prase namalovali rtěnkou, tak sice jste použili rtěnku, ale pořád je to prase. Takže jako on se tak ten článek, z kterého je tady ten úryvek, opravdu jako tak jmenuje. Jo? Takže to není z mé hlavy, ale opravdu se tohle používá. Je skvělé, že už dneska to můžete používat a můžete tím jenom získat. Pokud si tohleto dáte do svého kódu, tak jak jsem říkal, nikomu tím neškodíte, můžete tím jenom pomáhat. A není to nic složitého, když si ráno, zítra v práci sednete a řeknete si, že do svého projektu, na kterém pracujete, že tam třeba definujete ty oblasti stránky, tak je to práce opravdu na chvilku a můžete tím těm uživatelům poměrně dost pomoct. A je samozřejmě také řada situací, kdy je dobré tu ARIU nepoužít. Hlavně jsou to ty, kdy se dá použít staré dobré HTML, protože to má tady tu semantiku ošetřenou už přímo jakoby součást těch elementů, takže není potřeba prostě si vymýšlet, vyvíjet svůj vlastní rozbalovací seznam, když už mi HTML na to nabízí konkrétní element. Abych vás trošku na závěr motivoval, že to není opravdu jako nějaká akademická věc, tak ARIU najdete dneska třeba na Twitteru. To je opravdu jako tady těmi jejími věcmi prošpikovaný od zhora až dolů, takže tam jako mají ošetřené takové věci, jako je potom třeba ohlašování, když nevědomý člověk by psal tweet a už by se mu snižoval počet znaků, které může napsat, tak je na to upozorněný. Ta stránka je poměrně dobře strukturovaná pomocí oblastí a podobně. To samé Google, když pracujete s výsledky vyhledávání Google, tak je to plné ARIE, případně Facebook. Takže to jsou opravdu jako velcí hráči, kteří už dneska tady ty technologie běžně používají. Budu rád, když se mezi ně zařadíte i vy a jak tady povídal kolega o tom, že třeba Webnode chystá nějaký nový systém, tak kdyby něco takového tam implementovali, tak tím pomůžou opravdu jako hodně uživatelům, protože to jsou věci, které, když se používají masově, tak samozřejmě i lidi si potom na to zvyknou a pracují s tím. Ano? Kolik procent uživatelů tohle potřebuje? O jakém procentuálním podílu se bavíme?
Na to je těžko odpovědět, ale pokud bychom se bavili o celosvětovém zásahu, tak jsou to nějaké minimálně jako desítky milionů. Jo, v České republice samozřejmě ten počet je jako nižší, ale pokud je to projekt, který má celosvětové ambice, tak se skutečně třeba jenom v případě těch nevidomých se opravdu bavíme jako v řádu desítek milionů, spíš vyšších desítek. Prosím. Tak, děkuju, to je všechno. Pokud máte nějaké dotazy, předpokládám, že už na ně asi čas nemáme, takže v panelovce po skončení přednášek. Děkuju za pozornost.